garant. Yeah. Hej, chápej, pokud ho zemění třeba kanistr. Hledaj, že by byl v hype, jak je ven McAllister. A ne třeba trhat za flígr. Pokud nemáš problémy, to nasekat jak tígr. Bílé fíglu nemusí být ani nígr. Abych řekl pár věd, to flow je můj fígl. Růcaj, spol, růcaj, vždycky bylo třeba dost. Mluvím třeba hájím svůj post. Dost kecu o tom, kdo je větší boss. Děláš silný, stejně končíš jako sedlák boss. To byl Dan Bourek a jeho...